Domovník. V lidském těle je 206 kostí. Nejmenší z nich je v uchu a nejdelší... Tady jsou ty knihy o anatomii. Děkuji vám. Za domácí úkol si přečtěte stránky 66 až 83. Artur vám zítra řekne o lidském těle. Chci, abyste byli připraveni. Bezva. Viděli jste, kluci, kostlivce v té knize? Bezva. Nebo jste byli vyděšení, no? O čem to mluvíš, vyděšený z kostlivce? Jednou jsem byl celou noc sám doma. To nic není. To já jsem jednou šel sám přes hřbitov a o půlnoci. To umí každý. Tam, kde jsem bydlel, jsem obešel o půlnoci 7krát kostel pospátku. A dokončil jsem 7. okruh přesně, když byla půlnoc. 7. Probudil jsem mrtvé. Proměnil jsem mrtvé v zombie. Tvým pitomým historkám nikdo nevěří. Počkejte! Lezeš za námi celý den? Dej nám už pokoj, Jerry. Slyšel jsem, že domovník byl kdysi ženatý, před dlouhou dobou. A jednoho dne jeho žena beze stopy zmizela. Říká se, že se jí zbavil. To je docela děsivé. Lidé si myslí, že tam je pořád. Že ji schovává ve sklepě. Když seš tak statečnej, co kdyby ses vplížil do sklepa a podíval se? Ne, už bych měl být doma. Srabíku. Bylo by to vloupání a to je proti zákonu. Ale když odhalíš vraha, policii to nevadí. Jasně. Co když mě tam domovník najde? Není doma, jeho auto je pryč, ty troubo. No tak. Co pak tady děláte, kluci? Jerry se chystá vloupat k domovníkovi zjistit, jestli je pravda, že ve sklepě schovává svou mrtvou ženu. No, to je statečné. Hloupost. Nic nenajdete. Asi jí zazdil. Pojďme se vrátit zítra. Přinesu si baterku. Můžeš si půjčit mou. Díky. To je opravdu milé. Žádný problém, ale chci ji zpátky a nepomýšlej na to, že bys ji ukradl, je na ní moje jméno. Budeme hlídat. Potřebuji pomoci při přípravě věcí na zítřejší hodinu. Ano, o to se postarám. Skvěle. Ráno vás čekám. Budu tu. To byla jen kočka. Co by asi... Tohle... Co to bylo za písky? Hlupáku.
Divné. Myslíte, že mě viděl? Nedělej si starosti. Měl si zapískat, když si ho viděl. Proč si? Hele, Musel si všimnout, že tam někdo byl a zbavuje se důkazů. Ještě, že mě neviděl. Co to dělá? Proč neodjede? Dobrá, musíme přísahat, že o tom nikdy nešpitneme. Jestli zjistí, že jsme to byli my, jsme mrtví. dobrý nápad. Jeden za všechny, všichni za jednoho. Jeden za všechny a všichni za jednoho. Můžeš mi vrátit tu baterku? Asi jsem jí musel vytrousit. Co tím chceš říct? Musel vytrousit. Chci svou baterku. Ach ne, co když jí domovník našel v trávě? A je na ní Frankovo jméno. Ty chudáku. Všechno bude v pořádku, uvidíš. Pomůžeme ti. Ale co já? Já jsem v tom sklepě riskoval život. Buď sticha, Jerry. Je to tvoje vina. Jo, ty jsi ji vytrousil. Díky za doprovod. Kdyby na té baterce bylo moje jméno, neodvážila bych se vystrčit nosa z domu. Kde je Frank? Možná se neodvážil jít do školy. Dobrý nápad, když po něm jde ten domovník. Už nemůžeme čekat. Počkej chvilku. Pamatujte si, nikomu ani slovo. A teď se zbaví těla. Je to naše vina. Měli jsme ho vyzvednout. Já to nechápu. Všechno mělo být připraveno pro hodinu anatomie. Tohle mě opravdu mrzí. Jerry, mohl bys jít a najít domovníka? No tak, není ti nic, jako bys viděl ducha. Tak kde je ten chlapec? Domluvili jsme se, že všechno bude připraveno hned ráno. Omlouvám se, Frank omdlel, takže jsem ho musel odnést na ošetřovnu a tamhle je další. Asi nějaká chřipka. Jděte napřed do třídy. Momentíček, tohle jste chtěla? Tohle? Dobrá práce, všechny kousky jsou zpátky. Děkuji vám. Utrpěli šok, ale jakmile si trochu odpočinou, budou v pořádku. Právě jsem se chystal vrátit tohle Frankovi, když omdlel. Mohla byste mu to dát? Úžasné, co dneska dovedou. Ta kostra vypadá jako skutečná. Kdyby tam nebylo razítko, někdo by nehádal, že je z umělé hmoty. Doufám, že to dodělám, než zase někdo omdlí.